Dobrý den, vítám vás na našem webu Xperia.cz na našem YouTube videokanále. Právě teď velmi intenzivně testujeme model Sony Xperia Z5 Premium. A není překvapením, že také tento telefon už se dočkal nového uživatelského rozhraní pro fotoaparát, které mi osobně se velmi líbí. Mezi jednotlivými režimy tak nyní můžete velmi jednoduše přecházet, velmi jednoduše posunutím prstu po displeji a objevují se samozřejmě názory, že společnost Sony Mobile by se měla více zaměřit na samotnou kvalitu snímku, ale já osobně to takto úplně nevnímám, protože si myslím, že kvalitní fotoaparát v telefonu právě nedělá jenom ta samotná kvalita snímku, ale také to uživatelské rozhraní, to, jak dobře jsme schopni a rychle ty snímky pořizovat. No a takhle je pro mě osobně to mnohem rychlejší, a když to ještě zkombinuji s hardwareovou spouští, kterou telefony Sony Xperia nabízí, tak já osobně jsem s tímto takhle spokojený a mě osobně to vyhovuje, takže jsem rád, že výrobce se snaží inovovat také v tomto směru. Já vám v tuto chvíli děkuji za pozornost a zase někdy příště. Na viděnou.